Vítejte u našeho nového cyklu Etnografický výzkum České kotliny. Dnes se podíváme na unikátní živočišné druhy, které jinde ve světě nenajdete, ale v každé české ulici jich potkáte desítky. Připravte se, začínáme. Český lovec akcí v přirozeném prostředí. Má neuvěřitelný čich na slevy a papírový leták je jeho nejmocnější zbraní. Legendární český kutil. Člověk, pro kterého je originální návod jen cár papíru a izolačka řešením každého problému. Tajemný houbař na válečné stezce své revíry střeží s větší intenzitou, než jakou věnuje armáda ochraně státních hranic. Chronický gaučový kritik. Živý důkaz toho, že pro správného Čecha je všechno špatně, už jen z čistého principu. Král chorvatských kempů. Odolný jedinec, který přežije 14 dní u moře jen s chlebem a zásobou játrových konzerv. Sváteční jezdec v klobouku. Na silnici nikam nespěchá, protože razí teorii, že bezpečná jízda začíná hluboko pod limitem. Analogový kamerový systém s nejvyšším rozlišením. Tato paní ví o vašem novém balíku dřív, než ho kurýr vůbec naloží. Hospodský filozof. Člověk, který moc dobře ví, že orosená desítka je to jediné, co dává světu řád. Silniční profesionál. Čím dražší má vybavení, tím více prostoru na silnici pro svůj trénink vyžaduje. Letištní panikář. Má vytištěno úplně všechno a pasy kontroluje každých 50 sekund. A to byl náš dnešní pohled do české duše. Našli jste se v některém z nich? Nebo máte takového souseda? Dejte nám vědět do komentářů, kterému druhu byste se chtěli věnovat příště.